Je to vidět, jak moc si užívám to mačkání. Zdravím všechny milovníky dobrého jídla a pití a vítám vás u další recenze na kanále Jdeme žrát. Dneska se tady podívám na jeden dost zajímavý podnik, protože podle té nabídky, kterou tam najdete, vám bude velice pravděpodobně připomínat jeden známý fast foodový řetězec. Nicméně tenhle podnik se jmenuje Lucky Chicken, nachází se na Praze 8, kousek od nemocnice Bulovka a objevil se docela nedávno, pokud vím tak před několika měsíci, možná před půl rokem, u nás v Praze, a jelikož dováží i na naší adresu, tak jsem si řekl, že jim dáme šanci a že dneska si je tady vyzkoušíme a zjistíme, jestli jsou třeba lepší než to KFCčko, které mi trošku připomínaly. Co se týče dovozu, tak dneska jsme ho objednávali přes Dáma jídlo, tam stojí 29 korun a říkají si na něj maximálně 40 minut. Dneska nám to ale převezli za krásných 18 minut, což je neskutečný čas a přesně tohle chceš, když si objednáváš něco takového. Pojďme v rychlosti, bez zbytečných keců, a si to vyndá všechno, protože vidím, že všechno je krásně teplé a to je fajn. Vidíme tady i papírový obaly. Papír používají na přílohy, jak vidíte. Jediný, co s čím bych byl asi opatrnější teda, teď se nám to trošku vysypalo, ale to je jedno, jsou ty listy svorky, protože zrovna u jídla jsou hodně nebezpečný. Kolikrát se i mě osobně stávalo, že teď prostě jedna vypadla a ležela normálně na hranolkách a to asi nechci řešit, jestli někdo něco takového sní. Všechno vypadá, že je krásně teplé a dokonce i pár ubrousků jsme dostali, děkuju. K těm teplotám bych to asi udělal takhle. Hranolky vidíte, že mají kolem těch 50 stupňů. Tady máme nějaký burgřík, který má nějakých 46, takže skutečně krásně teplé. Začneme asi, já nevím, tady bych snědl všechno najednou, protože tady veškerý jídlo skutečně, jelikož oni se zaměřují na kuřecí speciality, tak každý to jídlo by se mělo jíst hned, ale budeme to brát asi od toho, co trpí nejvíc a co relativně chviličku i vydrží a počká. A začal bych s přílohama. Mimochodem, co se týče obalů, tak tam jsem to moc nepochopil, jelikož tam, když přidáváte různé položky, tak to stojí vždycky jinak ten obal. Jestli jsem to pochopil správně, tak u příloh za ten papírek jenom, za obal zaplatíte 5 korun. Což upřímně, ruku na srdce, já chápu, jakože Dáme jídlo a dovozové společnosti berou velký podíl z těch objednávek a že spousta restaurací si díky těm obalům kompenzuje ty svoje ztráty. Nicméně ale je skutečně potřeba si účtovat za papír se sponkama 5 korun. To skutečně jako nejde nějak zahrnout do té ceny, nebo já nevím. Tak hranolky, přátelé, měli tam klasický, to jsme si objednali, a pak nějaký stejkový, který vypadaly hned na první pohled, že jsou ty supermarketový, tam asi žádný překvapení by nás nečekalo stejně, tak jsem si objednal ty klasický. Ty stojí 45 korun a za 45 korun u nich dostanete přesně 133 gramů hranolků, což není špatná porce, taková prostě střední, řekl bych. Pojďme si je opatrně otevřít, tady opatrně. Tak, vypadají dost křupavě, dost pěkně, když se na to podívejte. A my jsme si k tomu ještě vzali, měli tam nějaký omáčky, já jsem si vybral jedinou, která měla v názvu domácí, a to je jejich domácí tatarka za 25 korun. Pro vaši představu, abychom to měli všechno úplný, je to 67 gramů i s tím obalem. Další důležitá věc, ještě než se vrhneme na ochutnávání, a co je důležité říct na začátku, je, že měli akci a měli jsme dostat při objednávce nad 500 korun Twister Classic zdarma, což je hodně příjemný bonus. Tak, dost keců, pojďme se, přátelé, vrhnout na hranolky. Vypadají skutečně křupavě, teď pro vaši představu, a doufám, že teď taky jde něco dobrého. Pokud jo, tak vám přeju dobrou chuť a já to dám ochutnat. Tak teda, jsou úplně ideálně osolený, ideálně křupavý a přitom uvnitř ideálně měkký, jemný. Velice pravděpodobně nejsou domácí, jak dokonale vypadají, ale pokud byste mi řekli, že jsou, tak bych vám možná i uvěřil, protože chutnají opravdu výborně. Pro lepší pochopení to řeknu takhle, jo. Jsou mnohem lepší než ty klasický v KFCčku a můžou konkurovat i těm mekáčovským, chutnají dost podobně. Skutečně nečekaně parádní hranolky. Co tady jich tatarka, tak krásně voní teda okurčičkama. Tak.
dost zajímavá konzistence, ochutnáme. Tak jo, dobře. 25 korun za takovouhle tatarku, vemte si moje prachy, tohle je skutečně parádní věc. Výborná, prakticky dokonalá domácí tatarka, výborný hranolky. Tohle dohromady 10 bodů z 10. Teď tomu nemám absolutně co vytknout a začíná to teda překvapivě dobře. Když už jsou tak dobrý ty hranolky, tak co ty cibulový kroužky, co jsme si ještě objednali? Tahle věc stojí 50 korun za 5 kousků, což už, jako co si budeme, ta cena je dost vysoká. Za 5 cibulových kroužků 50 korun, to je hodně. Ty cibulový kroužky váží 57 gramů. To není hodně. A jsou sice krásně křupavý, ale uvidíme, jak budou chutnat. Ještě jenom pro vaši představu. Až takhle křupavý jsou, jdeme je ochutnat. Dost chutné těstíčko, takovýhle cibulový kolečka mám docela rád. Ale tady se stejně nemůžu zbavit pocitu, že to jsou přesně ty lepší mražený, který se připravují. A jestli to jsou skutečně polotovarový, tak prodávat je 5 kusů za 50 korun je takový trošku nesmysl. Nicméně, kdybych měl ohodnotit jenom tu chuť, tak tohle by bylo na takových 8,5 z 10. Docela slušný, ale ta cena, jak říkám, podle mě, zase subjektivní názor, úplně mimo. Jako já bych si to nekoupil za ty peníze, asi tak. A můžeme se vrhnout asi na to zajímavější, na ty větší jídla. Tohle, přátelé, by měl být cheeseburger za 175 korun. Ledový salát, rajče, majonéza, sýr, slanina a kuřecí burger. Aspoň dáme pryč tu horní část krabičky. 347 gramů, to je docela v pohodě. Vizuálně to vypadá naprosto krásně. Nevím, jak moc je to vidět ze zhora, ale ta bůlka, proboha, koukejte. Je to vidět, jak je měkká. Je to vidět, jak moc si užívám to mačkání. Pojďme si toho krasavce vyndat a nadvednout tu horní bůlku. Tak ty kráso. Koukejte na tu krásnou slaninu, ta vypadá absolutně fantasticky. Nahoře máme sýrový plátek, tady máme to kuřecí masíčko, neboli ten kuřecí burger, jak tam psali. Docela solidní kousek. Krásný rajče, i když jenom jeden plátek, nebránil bych se, kdyby tady byly dva, a salátek dole a majonéza. I kdyby to náhodou z nějakého důvodu nechutnalo dobře, tak už jenom to, jak příjemně se to drží, si zaslouží můj obdiv. Přátelé, ještě jednou rychlý přiblížení a jdem to ochutnat. Ta bulka je tak neskutečně a báječně měkká. Poměrně šťavnatý je ten plátek kuřecího masa. Zase dle možností samozřejmě, když vezmeme v úvahu, že se jedná o smažené prso. Skvělá čerstvá zelenina, jediné, co mě osobně trošičku chybělo, je nějaká výraznější omáčka asi, nebo já bych tam možná dal trošičku víc té omáčky, ta tam prakticky nebyla cítit. Když tady u třetího kousnutí, jak jsem se dostal trošku dál, tak to trochu vykompenzoval ten sýr. Jako takhle, je to výborná věc, jo, užívám si to maximálně. Jestli bych si to objednal po druhý, myslím si, že určitě. Výborná slanina, skvěle připravený kuřecí burger, já bych to viděl se na krásných 9,5 bodů z 10. Jak říkám, trošičku poštelovat tu omáčku, bylo by to na 10, ale i tak je to velká paráda. Tak a pojďme na další kuřecí speciality, co nám tady připravili v Lucky Chicken. Co pak je tohle? Tohle je, přátelé, longer. Sandwich, na který si spousta zákazníků KFCčka stěžuje, hlavně těch starších, kteří si pamatují, že dřív býval lepší, že tam bývalo víc masa, a který je teď jeden z nejvíc ošizených a zároveň nejlevnějších sandwichů v KFC. Tady se jmenuje úplně stejně longer. Je tady dražší, stojí 70 korun. A vy, když se ho přidáte do košíku, tak si tam sami můžete vybrat, jakou omáčku tam chcete. Já jsem si vybral ketchup, jelikož v longeru je ketchup. Nejdřív bych to zvážil teda, protože se to trošku rozpadá. Váží to 204 gramů a pojďme se podívat, jak vypadá jejich longer. Já tam vidím rajče. Takže už to má solidní šanci na výhru. Zvedneme si to. Ten ketchup je tam rozmazaný úplně všude, takže nemáte šanci to zvednout, aniž byste se zaprasili. Tak, když si to nadzvedneme. No jako co si budem? Sice jo, máme tady strips, ale ten strips je tady jeden. A upřímně, k té velikosti, když zapomeneme na to, že jsou tady dva plátky nebo dvě půlky plátku rajčete, spousta salátku, spousta omáčky, tak pořád je tady jeden malinký strips, který úplně stejně jako v KFCčku
nepokrývá celou plochu toho burgeru nebo toho sendviče. A to je ta největší chyba, já jsem tak nějak upřímně doufal. Fakt jsem doufal, že když to pojmenujou stejně a když to budou chtít dělat poctivě, že to i poctivě naplní. Že sem prostě prdnou 1,5 stripsu, třeba klidně, a bude to prostě jako po celým tom povrchu. Bohužel ne, bohužel se nestalo. Šance, kterou měli na senzaci, je ztracená. Tak si to pojďme zavřít takhle. Opatrně si to naše zklamání zmáčkneme a kousneme si asi do téhle strany, jak je to maso, ať to aspoň trošku líp pochopíme. Budu upřímný, ta na první pohled polotovarová bůlka, řekněme. Ta její dolní část je hodně suchá, hodně nepříjemně suchá a kazí to celý ten zážitek. Kečup, který tady používá, je takový sladší. Za mě osobně a v tom originál longru je asi lepší, je takový pálivější, jestli si to dobře pamatuju. Taky jsem ho pořádně dlouho neměl. A i když, jak určitě víte, patří mezi největší milovníky rajčat na světě asi, tak do tohohle sendviče mi zrovna moc nesedí. Navíc i přesto, že tam to rajče je, tak je to pořád suchý, protože ta bůlka je suchá a to jsem si kousnul do té nejšťavnatější části se spoustou omáčky, s rajčetem, s masem hlavně. Tady, jestli si kousnem, tak to bude takový fiasko, že to ani nechci vidět. Nápad zajímavý, že jo, budem si teď dělat poctivý longer, ale snaha asi nedostatečná, protože takhle nějak si poctivý longer opravdu nepředstavuju. Bohužel. Víc masa, udělat něco s tou bůlkou, protože tohle není to, co chceš. Tady to možná vidíte, jak je to okořelý. Tohle za mě asi na takových 6 bodů z 10. A jak říkám, jsem z toho smutnej. Mohlo to být opravdu dobrý. Tak pojďme na další sendvič a tohle, jestli se nemýlím, podle toho, co nám tady zbývá z těch alobalových věcí, tak by měl být ten Twister, co jsme dostali zdarma. Klasik Twister, ale u nich normálně stojí 115 korun. Obsahuje ledový salát, rajče, majonézu a kuřecí strips. Trošičku se mi nelíbí upřímně to jednotné číslo u těch stripsů. A hrozně moc doufám, že tam skutečně nebude jeden za těch 115 korun. Protože bych z toho byl asi dost smutný. První věc, ještě než si to otevřem, takže si to zvážíme. 313 gramů. Rovnou si teď pro porovnání zvážíme i ten mini twister, co jsem si objednal. Ať si to nemusíte pamatovat, má to 212 gramů. A půjďme se na to podívat. Jako objemově je to dost velký, ale prostě jak to držím, tak cítím, že je to takový poloprázdný. Tak si to pojďme s dovolením opatrně otevřít a podíváme se dovnitř. Tak máme tady dva stripsy, to je super, aspoň že tak. Nasekaný rajčátka, spousta, obrovská spousta salátku a spousta majonézy, jak slibovali. Takže si to zase zamotáme a ochutnáme. Chutná to opravdu hodně podobně jako klasický Twister z KFC. Ta chuť je prakticky totožná. Normálně pokud byste mi zavřeli oči, tak bych to ani nepoznal, že to není z KFC. Kdybyste mi to dali, jediný co, je to teda objemnější a pochopil jsem, že je to kvůli tomu salátku. Je tady mnohem víc zeleniny než v tom originálním KFC Twisteru a to je docela fajn. Díky tomu je ten Twister takový dost příjemný, osvěžující, čerstvější a jo, objektivně chutná prostě výborně. Je to množství masa je tam dostačující. Zelenina, jak vidíte, krásně čerstvá, žádný tmavší na žloutlý lístky, jak občas v KFCčku bejvaj. Bodově bych to viděl na dalších krásných 9,5 z 10 a tohle bych si klidně objednal i znovu. Jako další tady máme ten slíbený mini twister, 70 korun to stojí a úplně stejný složení by to mělo být. Tak rozbalíme si to. Jediný rozdíl teda, jestli se nemýlím, takže tady by měl být jenom ten jeden strips. Na to se podíváme. Jo, je to tak. A jak vidíte, tou omáčkou tady skutečně nešetřili. Takže to zase opatrně zavřeme. A pro jistotu ochutnáme. Tady si to na kraji trošku nešťastně zamotalo. A je tam dost tlustá vrstva té tortily. Nicméně, jo, stejně dobrý, krásný, čerstvý twister. A myslím si, že i to bodový hodnocení si to zaslouží stejně. Tak sendviče a burgery máme konečně za sebou a můžeme se vrhnout na kuřátko. Tohle, jak vidíte, jsou kuřecí křídla neboli hot wings, jak tam píšou. A tři křidélka u nich stojí 75 korun. Takže za jedno zaplatíte 25 korun, což je dost.
což je hodně. Na druhou stranu, čím víc jich tam objednáte, tak tím levnějíc vás vyjdou, ale i u té největší varianty, což je 8 kusů, to stojí 175 korun pořád. Takže jedno křidelko vás vyjde na nějakých 21, jestli se nemýlím. Takže tak, cenu ať si každý zváží sám, já vám to takhle přiblížím na kameru, abyste se podívali, jak vypadají. Vypadají opravdu krásně. Takový docela nabušený křidelka, i když jak jsem to zvednul, tak tady jsou takový trošičku masnější. A přátelé, jdem se zakousnout. Tak tohle není absolutně, ale absolutně to, co jsem čekal. Já jsem se zakousnul a úplně na mě vystříknul ten olej z toho těstíčka, jakože koukejte na to. Vidíte to, jak je to masný? Já chápu, že se to smaží v oleji nebo ve fritéze. Stejně tak se ale smaží i křidelka v KFCčku a tam si nepamatuju, že by se mi to někdy stalo. Ano, samozřejmě to samotný křidelko je šťavnatý. Nicméně ta masnota, ten prakticky vystříkující olej z toho, to úplně kazí, jakože absolutně. Teď mě napadlo, že jsme si to nezvážili vůbec, což je moje chyba, nicméně vezmem si asi to největší křidelko tady. To váží 50 gramů, tak si to asi dokážete nějak vynásobit. Tohle jsou rozhodně mnohem masitější křidelka, než se používají v KFCčku. A proto bych možná i dokázal pochopit tu cenu. Jo, jsou prakticky dvakrát větší. Na druhou stranu ale to s tím těstem a s tím olejem, nevím, jestli to nenechali nějak odležet nebo co, ale teď to sami vidíte. Jo, tohle nechcete od smaženýho kuřete. Objektivně ta olejovitost to natolik zkazila, že tomu prostě nemůžu dát víc než 5,5 bodů z 10. Mohlo to být opravdu dobrý, ale bohužel ne, tohle nejsou křidelka v žádném případě, který si užíváte. To bohužel vůbec. Přiznám se, teď se toho dost bojím, protože tady máme poslední věc dneska, která je dost podobná jako ty křidelka. To jsou stripsy, přátelé. 3 kousky za 80 korun. A fakt doufám, že nebudou stejně masný. Ale nevypadají tak, takže by to mohlo dopadnout dobře. Pojďme si ty naše stripsy zvážit. Je to 108, 107 gramů dohromady. Nejsou to asi úplně ty největší stripsy, jaký jsem kdy viděl, ale nejsou ani úplně nejmenší, takže tady se ještě podívejte pěkně zblízka a ochutnáme. Čistě zase z mého subjektivního pohledu asi můžu říct, že v KFCčku jsou ty stripsy trošku šťavnatější uvnitř, ale i tady je to dost v pohodě. Pokud se u nich ale ty stripsy chystáte objednat a objednáte si jich víc a chcete moji radu, tak si k tomu 100% doobjednejte nějakou omáčku. S tou si to rozhodně užijete víc. Teď nevím, jestli se mi to zdá, ale jsou možná trošičku pikantní, úplně jemně. Natolik jemně, že jsem si toho skoro ani nevšiml. Ale jsou v pohodě. Jo, za mě dobrých 8,5 z 10, ale abych byl úplně upřímný, tak po tom začátku, po těch burgerech, jsem asi čekal něco víc. Tak přátelé, tohle byla naše dnešní recenze a ochutnávka jídla z podniku Lucky Chicken. Musím říct, že kdybych ty jídla dneska ochutnával v jiným pořadí, tak jsem asi spokojenější na konci. A hodně velkou roli hrálo to, že na začátku to bylo skutečně hodně dobrý a pak se tam občas objevilo něco, co bylo takový průměrný a byl jsem z toho o to víc zklamaný. Musím ale uznat, že se jedná o opravdu zajímavý podnik a hlavně o zajímavou konkurenci KFCčku. A některé ty věci tam dělají skutečně poctivě, skutečně výborně a 100% si tam ještě někde objednám, určitě jim dám ještě jednu šanci na ty křidélka, protože ty vypadaly skutečně, že se tam dneska něco nepovedlo a teoreticky by to mohlo normálně vypadat úplně jinak. Každopádně, kdybych celý svůj zážitek dnešní měl shrnout do nějakého celkového bodového hodnocení, tak by to bylo asi na pěkných 9 bodů z 10. A skutečně dobrý kuřátko. Pochutnal jsem si dneska. Pokud i vás nějaké dnešní jídlo zaujalo, tak si tam určitě taky někde objednejte. Ochutnejte si to, udělejte si na to svůj vlastní názor, protože jak vždycky říkám, ten je ze všeho nejdůležitější. A pro dnešek je to ode mě všechno. Doufám, že se vám dnešní video líbilo. Pokud jo, tak budu hrozně rád, jestli ho podpoříte jako vždycky lajkem a sdílením, aby se na to mohli podívat i vaši kamarádi. Díky moc, že jste se dneska dívali a budu se vás těšit u dalšího videa zase. Ahoj.